Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u dalšího dílu ze série Castle Albi ze hry Seven Days to Die. Tak, máme 4:15 ráno. Já jsem se tady trošku teda najet, no, napil. Dělám tady, vařím, teď můžeme kukuřičný chleba. Na to teda využívám tu vodu, tu převaženou, co máme, že jo. Jinak piju dáme z toho našeho jezírka. Jí máme někde tamhle. Jak vidíte, stromečky teda úspěšně rostou, co jsme zasázeli. Myslím, že až odpadne už bok pokácení, tak čekám ještě nějakých chlebík, nějaký sezon sebou. Tak jinak mimochodem ještě večer jsem úplně zapomněl, nebo v noci, jak si dostavil, že jo. Tak tím kopáním a tím upgradem jsem měl celkem 5 bodů. Já už jsem teda jeden narval, jeden už jsem narval do toho vaření, ať to je trošku rychlejš, ale jinak ještě máme teda 4 body, opravdu. Já jsem si, že ty boji přibývají tak rychle, že ty, když přeci dobře budu to všechno upgradeovat ze dřeva do cobblestoneu, takže ty, to jako, za to mi to opravdu nestojí, protože to opravdu trvá tím tou sekírkou, kamerou a ještě spousta toho materiálu, takže ty, radši těch pár bodů oželím. Nicméně teda budeme asi tam třeba dva rovnou tady zase do síly. Jednu dáme rovnou do kleby. Tak, tady to má, když to dělám tím kamerem, tak mě už to docela drží ta stamina. Že surovina, tak dobře, tak dáme ještě tady těch lejš máchám, tak. Tady to již tak určitě nějaký bod urvem ještě dneska, tak to již tak zase dám sem. No, ostatního moc nezvedám vlastně, jako tady vlastně ještě healing faktor jsem si včera zvedl. Ať se teda trošku léčíme, když dostaneme někde po hubě. Jo, a jinak nic, jak jsem koukal, ty k tomu kladívku dal ještě ani jeden časák, takže ty to je daleko a ani já ten v range nemám. Blbý, blbý, tak kaž. Ještě jeden chlebík a spohádek. Ještě, když tak najdeme nějakou plechovku, takže já vyrazím, jestli do města se podívat, co je nového, co zajímavého urvem. Tak, jo, tady dole je vlastně. Děláme kámen na rozbití. Tady dole je vlastně, jak jsem říkal, nějaký vojenský tábor nebo něco takového, jsem koukal. Tak tam bychom se mohli stavit, jsem si říkal, vždycky běžím okolo, že se tam stavíme, ale vždycky jdu tak narvaný. Zpátky, takže to tam je hnedka nějaký tábor. Uvidíme, uvidíme, jestli tam nás to nějak počuní teda. Tak a jo, jsem teda ještě jenom k tomu stavění jsem říkal, že nechci si nic brát z creative módu nebo tak, že se chci všechno vyrobit nebo natěžit sám ty bloky a tak, ale že jo, tak je tady spousta věcí, které bych rád využil a nedají se nějak vyrobit, že jsou prostě fakt jenom v tom creative módu, že jo, třeba takový nějaký ty ozdobný truhlíky nebo to asi nebude, čekaj, teď jsem to měl v hlavě, tak jak se to jmenuje, flower pot, poty, jo. Takový ty na kytky, tady mám tady kytka, ale takový ty, že jo, ty stojany na to, nebo truhlíky, bych tam třeba rád využil, takže občas něco si z toho creative modu vezmu, ale opravdu jenom to, co se nedá vyrobit, jako nějaký nábytek a tak, že jo, to si budu vyrábět. Tak no, měl jsem na mysli tenhle tam, no, to asi nebyl úplně vojenský, jo, nějaký barbecue camp jenom, tak bych to tady tak nějak rychle vybral, když už jdem okolo. Co tady najdem, zase se hned zasviníme, než dojdem, ups, než dojdeme vůbec k úkolu. Nějaký fogl, pes, něco takovýho. No to vždycky pá tak nevinně a pak tam dostanu počuň, nějaká věž. To je něco jak bývalo vždycky naproti traderovi, ještě ve 20, jako nějaký ty kempy bych řekl, ne? Je lehce upravený, ale něco takovýho. Zamej plížel to tady byl. Halo, nikdo zatím. Všichni ještě spěj. Má tady pořádná pařba. Přes noc. Tak všichni opilci ještě vyspávají. Jo, a už je plíž, už se nám někdo klube. Ze spacáku. Dobře. Klaba by měla trošičku fungovat už. Tak se líp. Hop. Co tady okolo spajky, teda jsem koukal. Vám, že nebudu prchat, někde se nenabodnu. Tady je spousta schylného masa, jako dolů. Hořeníčko, hoření. Se rozhodně nehodí. Může jít už něco lepšího, jenom než ten chlebík.
Kaminy. No, odpoledne mě asi čeká krutý těžení. Teďkom teda hlavně asi opravdu potřebovat kámen, no. Čiže hlíny mám dost na cobblestone momentálně. Tím myslím. No co je? Nikde nikdo neleze. To je opravdu pořádná kalba tady. No vezmem. Tudle vezmem. Nějaký med, nic. Jak tohle opravdu... Není zatím něco schovanýho, ne? Vydat nejzdoj dřeva, jo, podívejte se kolik z takovýhle hromádky, už mám 200. No, 300. Jo, z takovýhle hromádky dřeva. Je pravda, že mám body, že jo, v tom motherloadu, takže dostávám o 40% víc než normálně, ale... Já, už jsme jako zbudili. Trojkový luk. Já. Nějaká kočanda. Ty jsi tady bavila, jo, v noci. Ups, pospěvačka. Tanečnice, nebo něco takového. Osazenstvo kempíku. Jinak, ty, já jsem si to minulý video, jak jsem tam stavěl, tvořil furt ten, no tu zeď, jo. Ty hradby, jak jsem si furt říkal, to bude krátký video, ty varo, že ten začátek, že jsme byli rychle lootit a pak tam skoro nic nebude a pak, když jsem koukal, jestli to vylezla hodina, že jsem tam opravdu to řešil, ty varo. No, řešil tu zeď, ty varo, každý všechno. Tak já nevím, jestli opravdu, já... To mám jenom stříhat, že prostě vám ukážu, řeknu, co budu dělat, ukážu vám hotový výsledek, nebo jestli chcete vidět i trošku ten tvůrčí proces. To bude myšlení u toho. A nejistotu neustálou. Nikdo? Tak napište do komentářů samozřejmě. Lopatu nepotřebujeme, tam dáme, dobrý. Tak všechno, asi to vypadá. Jo, ještě tady na věž. Ale tady máme nějaký spáče. Pink. Pěkný. Ještě někdo nahoře. Jinak. Věřím, že sledujete i druhou sérii, jakou tu běžnější. Tak už víte, že tam mám zase ty během prvního týdne za sebou dvě smrti. Tak jsem si říkal, že už to musím hrát. Tyhle. Jsem vždycky strašně moc, si mi přijde hr na to. Jsem trošku opatrnější. Opravdu, takže tyhle, nerad bych tady umřel. Opatrně, dobrý. Tak. Tak co tady ty, tady jsem to pozabíjal, ne pozabíjal, tady ty. Blížili, pojďte, pojďte lidi. Já nevím, to schnulí masa. Zatím nějak řešit nebudu úplně. Další hlava pryč. No, vlastně ještě tam máme ten, ježiš, tak který z vás je ten živej? Jo, oba ještě. Ne. Jsou to docela fofrníci, tyhle, už se plížej kluci. Opálení. Co rychle, to zrychle. Možná někdo žije. Jo, aha, možná jeden žije. Chuligán, dobrý. Tak, takže, no ty, já jsem narvaný teď. Vím, že to zase mimo tu truhlu mojí. U tradera. Kde je tady, já mám úkol tady, jo. O, tak ani ne, dobře, jaká to vysypu v té truhle a skočím na ten úkol. Tak, a jsem tady. Jsem to sice vysypal, ale zase jsem, než jsem se doběhl, už jsem se, ty mě zazbíl nějaký bordel. Super, to je strýdu. Neotravuj tady, mám nějakou prácičku rychlou. Chup. Tak. Cuk. Vážně, co tam za to várnu? Nepoznal takhle z dálky, kdo jsem tady? Nebyl. Něco pěknýho, díky. Už jsem byl, takže tohle benzínka, jo. Ukážte, která. No, už nevím, jsem těch z benzínek tak zmatený. Chmel. Chmelý nektár já znám. Jen jsem to zkusil. A hned jsem se opil. A dobře, vím, že to je trošku jinak. Dobře, nic.
Tady máme všechno pozabíjet, OK. Nic těžkého, doufám. Tady vede. Ups, ne, ty vole. Jsi nějaká... Máš nějaký lehký spaní, děvče. Jsi lehké děvče, tak máš lehký spaní. Chci mít chvíli klid. Chci jenom nasadit... Nesedit mod. Jinej. Tak, tak. No, pravý čas, koukám, kus akorát setnělo. Zase přišla nějaký dáždík. Pitivo, pěkně. Pěkně. Prešuli. Ups. Samá látka. Samá voda. A. Vidím. Jo, tady se dostanu. A jo. Ještě někdo. Ještě, počkej, není to ten... Skoro připadá jako ta benzínka, ve který bydlím. Ne, to není ona. No i když. To je asi ne. No i když. Počkej, by se tady propadalo. Ne, to asi není ona. Myslím v té druhé sérii zrovna. Tady je. Tady je no konečně nějaký naklaby taky. Koukal. Ah, časáček. Jej, na elektriku, super, kleště. Ale k tomu ještě je trochu daleko. Čekej, kam mám jít, to je odchod tady, přímo už. Takže zombíku opravdu moc nebylo. Má to tak. Ještě nějaký dveře. Já to jsem takže dolů ještě. Kolik vás tady kde bude? Hulváti. Ježiš, tamhle toho bych nejradši odstranil. Což nevím, pšt, pšt, ne, nezbuď to. Potichu, potichu, holky spěj, pojď ještě šichtě a... To již mi jde. Měli těžkou noc, holky taky. Není. Zpátky. Ustupte, tak, pěkně zabrzdí. Ten bez tam je pink, no máš pěkný šípy v hlavě. Měl jsi tak parohy, to je dobrý. Tak. Nic těžkýho. Kdyby vyšly všechny úkoly. Čekám, mě skrpnul. Klaba, dvojková, no, už jsem si našel trojkovou. Kdysi dávno, musím, asi nepotřebujem. Můžu dělat. Můžu, ale moc mi to nepomůže. Stejně nemám stack. Tady půjde, máme na opravu. Vítkový, máme to zbraně. Používáme scope, mají větší dostřel. A nástroje? Nic, žádný zlepšení. Cajk, takže můžeme jít. Ano, trubka nově. Jo, ničky musím jí vzít, pak to můžu opravit. Cajk, no, asi si to nechám. Tohle opravíme rovnou, tak. Ještě nějaká karička, na který jsme nečíhli a můžeme jít traderový. Traderový, již, kolik zraky. Samé semenko. Tak, Los Joel, Joelos, máš toto ví? Nevím, kolik jich máme těch úkolů. Co tohle? Kapsičky to nejsou, dobře, tak v případě časáčky. Každý den, to mělo být šestý, ne, si už počítám, vždycky jsme dělali dva. Každý den, tak to mělo být šestý. Kopání, to je vlastně něco vykopat, že tam třeba něco k jídlu bylo. Taky jednou, ale no, když já vlastně mám, tyhle, to mělo být rychlovka s tou, s těma mýma budema v tom. Takže to není někde u baráku přímo, někde mýho, ukáž, co tady máme. Kladivo ne, ale klaby, paráda. A zuřivé pěsti, co? Klaba bude, trojková. No, super. To je, ty vole, opravdu směrem k baráku. Někde, ukáž. No, skoro k baráku směrem, dobrý.
Takže to vykopat. Tak, mám nalezeno, opravdu to netrvalo nikterak dlouho. Dvakrát se mi zmenšil kruk a mi přišlo, že to ani nebylo po 10 kopnutí, že to bylo třeba po nějakých 8. Tak je to trulička s jídlím, paráda. Ups, tady jdeme ven. Budeme se zabývat tady paprdama, tak jsou to XPčka, že jo. V souvislosti vlastně teď s tím kopáním mě napadlo, že já jsem ještě snad v 21. dostal mapu s pokladem, jestli si dobře pamatuju. Jsem si úplně 100% jist. Ale přijde mi, že ne, že jsem tak koukal. To docela ty poklady tam jsou vydatný. Se, docela vyplatěj. Dobrý, jak asi jdem. Mě tak napadá, že já jsem vlastně tady snad ještě ji nedostal nikde, žádný sérii. Možná se mýlím. Ale přijde mi to. Tak, Joely, mám to pro tebe vykopaný, tady to máš, fešáku. Tam ty bude týká, nakonec bych byl lepší, možná, když tak vidím tady. 10%. Pají bomby, no, radši antibiotika, ať něco mám pro jistotu. A je to tady. Scrap armor, no, asi chlap to nemůžu jinak. Dobře, tentokrát to bude kolo. Dobře, na sever, no tak to bude ten, co o něm víme. Nebo ne, to nebylo Jen, počkat, to nebude on. To bude nějaká jiná děva. Lepá. No dobrý, tak jdem, pro dnešek máme splní, no. Asi. Jdeme budovat, hlavně teda těžit. No super, kolo, no tak tyhle. Jsem rád, že už domů nepůjdu po svých. No už je přeci jen trošku vylepšeníčko. No já jsem na druhou stranu, tyhle potřebuji časáky ještě nějaký. A můžu bych ještě udělat jeden, aspoň. Jo, no už jo tady, už tady nic nenaru. Přemýšlím. A dobře, tak uděláme ještě rychle jeden jedničkovej. Jasně nějaký časáček, jo, stavět se dá i přes noc. Mohu jako i lutit to jako jo, ale... Kaž nějakou rychlovku... A jsem dělal někde nedávno zrovna. Hele, bobří restaurant, dobře, jdem se podívat. Tam jsme byli v multiplayeru na streamu, ale moc si nepamatuju, kde je. Ne, počkej, kde je trader, to ne. Přepnout. No, když jsme u toho teda, kde je ta Jen? Když... Jo, tady, počkej, no to a je to tady. Ve městě, tady to město má dva trady, no počkej, nejde to nakonec blíž, ty nakonec týden, ještě když tak to koukám. Když to tady teď vidím, než k tobě. Na Jen, ty vole, nevím, 1344. To až bych byl doma, bych to naměřil. Ale přijde mi teda opticky, co by na to, no, možná o pár desítek metrů, a že Jen je to ještě blíž, ty vole, než jsem, no panečku. Ale zase nevím, jestli Jen mám věřit, že jo. To je série, víte, co mi provedla v té druhé sérii, mrcha. takže nevím, no. No asi tam někdy, zajedem tam samozřejmě mrknout někdy. Si do domova naměřím, jak je to daleko. To bych zase tam musel dělat jedničkový. Úkoly, tak ukáž, kde máte ty bobry tady? Tady jsem koukal, když jsem byl dáme v těch časáků. Tady máte bobry, jo, si to moc teda nepamatuju z toho streamu. Rychle, nevím, šup. Štrková máme, ding, ding, ding. Mám ten bod, hele, mám ten bod. Mimochodem, už urvané, jdeme na to. Ding, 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 ding. Klapata pro změnu. Počkej, tudy se tam leze. Jo, asi jo, to vypadá. Vypadá to tak. Jo, tady je. Fire hazard. Musíme najít. Vypínadlo, tady na ten oheň. To zní jako spalenec. Což by i odpovídalo, když přišel dáme tudy.
Dobrý. Takže to má vypínadlo. Počkej. To bude někde tady v kuchyni asi mít vypínadlo. Nějaká kočanda, nada, děvčico. Hop. A nebo tady to... Nebo tady to bude mít vypínadlo. Jo. Nějaký fogel. Co je tam na kosti? Tam něco je. Tam něco bude. Ptáček je rabáček, ty on to někde bude určitě. No samozřejmě. Samozřejmě. Vampimps mě už nenachytáte. Řekl a v zápětí umřel. Proč ho sežral pes? Něco interesantního tady na střeše. Krom baťušku. Hey, lucky looter z brejličky na lepší loot. Bonus, no to si asi vezmu radši než ten fortitude. Máme trošku lepší loot budeme nacházet a při tom kopání máme zmenšený o jedno ten rádius toho kola. Kruhu teda. My jsme to měli nacházet rychlejš. Měli by jsme. Trošku tady. No, tady se nedá. Takže... tudy. Asi. Ups. Další spadl. Ježišmarja, ale asi. Opatrně. Opatrně. Dobrý. A jak tam stejně má problém. Zabývá sám sebou, tak já si s tím tady vybrat kabelku. Mezitím, jo, počkej, no, ještě někdo tam je. Mnohem víc, jo, tamhle ještě. No. To si musíte poradit sami, nebo jak se mám dostat k vám? To si chlapi musíte poradit sami, jak se dostat ven. To nepůjde. Další kabelka. No, tak mě tady zavřeli. Už zadem se tam dá vlíst, jo. Dobře, tak už ty dveře asi dodělejte. Takže se já vylíz nedá. Co za rošťárnu, to je jako nějaký rychlejší odchod asi odsaď. Když tak na to koukám, tak jim se odsaď odejít nedá. Stranku. To je doba. Hej, doba chlapí. Co tam spoudě? A, airdrop. No jo, na ten jsem myslel vlastně. Proto jsem chtěl zůstat tady ve městě. Jsem si říkal, jestli by třeba nespadl zrovna tím směrem k nám. Nikam. Čirou náhodou. Doufám, že spadne přesně na druhou stranu. Co tohle? Mám něco? Jo, máme přímo trojkovej. Aha. Dobře, no, tak to neprodáme. Tohle bychom si na něco mohli dát, trošku vystužit. No, to je jedno kamkoliv. Tady třeba, tak. Paráda. Chalis. Lesk pár nábojů. No nic. Máme to hotové, já mi přijde, že? No jsem tady v té místnosti, jo, byl vlastně. Tam jsem prošel. Teď jsem asi ho psal nahoru, ne mi přijde, nebo byl jsem tady vůbec. Počkej, počkej. Že tu je odchod, jo. Taky divný. A vždyť sem kdokoliv může vlíst, ne? Zajímá budova. Kde byly ty bobři mimochodem? Nějak nevšim. Pravda, byly tam nějaký dámy, ale... No, nebudem to řešit úplně. Štyrko, sekera, zase. Ta sekera, lopata, pink. Počkej. Že to bylo? Jo, tady to bylo. Tady byla ta skříň, jo. Jasný, už to vidím, oka, do pytle. Tak kde máme ten airdrop teda, když jsme u toho západ, jo, no, to se obávám, že to je přesně na druhou stranu, ano. No asi tam zajedu, že jo, než se vracet tyhle domů a zase někdy sem. No to asi by to bylo nejlepší teď rovnou, když tak vidím. Tak jsem na tom s místem asi dobře si myslím.
My z toho děláme šípek. Bouchačka, jsem se nevšiml. Další. Cajk, něco můžeme sníst. No jde. Dobře, tak já jdu k airdropu. A v něm nás čeká. Tam jsem měl velkou budovu zajímavou záru. Co to je dáma? Za barák. V něm nás čeká. Něco bomba. Je, díky. Oni věděli, co potřebuji, jak mi to poslali. Letecky, pajbumby. Další chlebík. A tady máme co? Vaření. Vaření maso, yuka juice, elektriku und. Vyper tuhle, tak teď jsem otevřel do kladívku, ne, ne, to je asi na pěti až. O, tak dobrý, paráda. Nemůžu si stěžovat, když tam je to kladívko, co to tam budou? O, jaká velká. O nic, nebudu to řešit, já teda nebudu zdat úkol. Přesuneme se domů. Co tady opruzujete? Já mám čas. Umři, umři, tak. Jsem to tady vyházel, přišel jsem koukou do skránky, našel jsem tady... jo, aha. Bodky nějaký, můžeme vyrábět. Sheet. Tak, ani se mi tam už do té truhy nevejde všechno zase. A zdar. Ty vole, cobblestone, no asi, ty vole. Aaaa, já budem. Jako, jo, jako... Pomůže mi to, no, ale ty náboje, no, ty časáky, já dobře, tak ty nemůžu jinak. Když jsem ten stavitel, ale ti prodám tohle, ečky neměl jsi dneska čtvrtý den, si ti měl zboží, viď? Dobře, ty brýle si schovám, tohle máme a bouchačku prodáme, tak. Kaž, tak to jenom tak rychle tady prosvištíme si. Ale ještě bych mohl něco kupovat, jo, u tradera. Tohle si myslím, můžeme vyrábět, nebo nemůžem, to jsem úplně jistý. Obrázky, ale nějaký obrázky. Fuček máme. Bych mohl něco i u tradera kupovat, takovou nějakou výbavičku, pravda? Ding, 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 ding. Stáváme vehikly, vehikly. Dobře, ty nástroje, co dostane nějak železným. Co nevidět. Tady nevím, úplně asi nic extra mě zaujímá. Oblečky a... Dobře. Dobře, tak se mi dueli. Já jsem s tebou dneska spolupracoval. Příště asi pojedu za ženskýma spíš. Jsi věr. Dobře, tak tohle vyházíme do kola, co máme tady. Kaž, to vám můžu sníst. No dobře, tak ten čaj vypiju. Trošku mi ta stamina drží na tom kole, kaž. Jídlo určitě vezmem. Tohle, paráda. Tak, co tady zase máme, no ty semínka, ty ve, dobře, aspoň tyhle bych bral. No, ty budu za chvilku dělat koláček. Tohle, tohle, možná ještě nepoužívat i železný, tohle. Dvě brambory, ale tak dá se z toho vařit, budu určitě, z tohle můžu dělat chleba. Zase ten stavební matroš, kaž. Tohle, tohle ještě tak na střelbu. A trubky můžu vyrábět, takže železo vezmem. Léčivo, tyjo, to nakonec vezmu možná i všechno, ne, ty ukáž. No. No tohle určitě nepotřebujeme, no klavu zrovna bych potřeboval vyrábět. No to je vlastně na ocelovou, tak to ještě hodně daleko. A to kolo, no ty, já to nevím. Dobře, nic se těch sandvičů. Tak, tohle se vezmeme někdy jindy. A já drním domů. Pane, pane, tady není nic k vidění, račte odejít, anebo radši umřít. To je ještě jistější, nepotřeboval byste mi tady bloumal takhle před nocí. Tak, já už jsem doma, jak vidíte, zase bude 10, já jsem už byl trošku dříví nějaký pokácet, už vidíte tady ten kus, co jsem to připravil, tak už upgradeuju, krásně, myslím, že to bude parádní zeď a hlavně to bude zeď slávy, ano, vy, co pamatujete moje začátky, tak vidíte, jsem v nějaký Alfy 18, jaký to bylo sérii,
dělal tehdy moje první odběratele jim zeď slávy, tak teď už je těch odběratelů tolik, že by se sem nevešli, tak jsem se rozhodl aspoň vás, milé členy kanálu, o takhle tady trošku zvětšnit, takže se vás tady takhle krásně všichni napsal, samozřejmě zeď se může rozrůstat, když budete přibývat, že jo, nová jména, všechny kováře, aj všechny oceláře, tak ty mají vlastní cedulku, opravdu díky vám všem moc za podporu, tak no a dneska to byl spíš takový jenom díl lutící asi, že tady to mě trošku zabralo, že jsem tady to řekl vyupgradil, už jsem musel vyrábět nějaký cobblestone, těch 500, co jsem měl, to hned zmizelo, že jo, já jsem chtěl to tady to upgradenout, nechtěl jsem to rozebírat a to, ale teď už fakt budu dělat ty cobblestone bloky a budu dělat z těch toho cobblestoneu. Mimochodem, měl jsem dva body, ale už měl se další, no to je fofro, opravdu. Už jsem je oba ty body nadspal tady do toho mineru a motherloadu. Už měl se přiběl další, takže opravdu, ty vado, jaký jsem vůbec level 15, no za 4 dny, paráda. Tak, udeřila 10. hodina, já se podívám, jestli tady někdo neblouma. Asi na někoho narazím, až tady půjdu trošku dál do lesa. Schovám si teda ty šišky a to, abych mohl opravdu tyhle sázet ty stromy, protože opravdu za chvilku bych byl bohu ví kde. Když, jak říkám, teď snad to dříví nebude tak mizet, když to budu dělat z cobblestone, no budu muset vyrazit, tady jsi někde viděl vzadu. Takový ten velký balvan, ten bych asi začal těžit jako první. Rozebral, líny mám dost momentálně. No, tak jak říkám, tohle budu dělat, no asi přes noc. A zítra se asi vydáme teda podívat za Jen tady. Mrknem to tam. Jo, jsem chtěl vlastně ukáž, když takhle vezmu quick waypointem 0,8 km, tady Joelovi je to kolik? 0,9, no tak přece jenom o pár metrů je to blíž Jen a tady to je 1,2, no takže nakonec jsem to sakra, jsem to bude asi tu nejlepší jezdit, počkej, to je někde tam tím směrem, pěkný. A jak se tady tak ní vydáme, no, třeba tam splňují nějaký jeden, dva úkoly zase. Začne trošku otvírat tady to velké město a odpoledne už se zase budu věnovat trošku stavbě. Víte, že začne přibývat tady a můžu začít přibývat ten můj hrad. Takže já vám děkuju za sledování dnešního dílu. Pokud se vám líbil, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte. Super, voda. No a jak říkám, budu se těšit u dalšího dílu, kde se zase snad pohneme, navíc máme kolo, že jo, takže už i ten přesun nebude tak dlouho trvat. Tak a ještě jednou díky vám všem moc, milí kameníci, kováři i oceláři. Tak mějte se fajn a zdraví vás Alby, ahoj.